V tomto videu, jak postavíme postavičku Kingra. Nejdřív začneme s... Ne, Kryso, dej to sem, ne. Ahoj, já jsem Vasi, já jsem Krysa. Neberte mi to za zlé, já jsem jenom Krysa, ty jsi jenom člověk, no. Ale podstatné je to, že jsem Tučíkova Krysa. A chcete slyšet tajemství? Tučík potřebuje pomoc. Má totiž 5 odběratelů a to není moc. Proto jsme tu my. Chceme dosáhnout 1000 odběratelů. Proto si dát like a odběr. Já jsem nenašel YouTube. YouTube si našel mě. Toto je nový začátek. Začátek Vasiho a Tučíka.